Máme. Si ho tady otočí. No, klidně ho otoč, natočí. Myslíš, že ho otočíš úplně? Jo? Tak jim pomohl. Ani pak je do vykola, víš? Neulívá se? Jak se odlepí jednou, tak... Jo, viděl? Teď jo, no, tak ono jak se odlehčí. Tak jako jasný. Pak se ten ferák sem Přece, jako jdou závěrky, jako. pak do obě. Proto je to jako nebezpečné. Jako tak, kdybych ho odlepil tam jenom tak jedno kolo prostě, jenom vlastně modrou. Jako ale otočíš se dokola. Ano, otočím se taky. Ale tady je to rychlejší prostě, že je to franga. No, jak to měl ten Sherman. On se chtěl otočit jenom trošku, no on byl ve vteřině 180 stupňů a jel na druhou stranu. No, když to přeženeš, tak... Jo, už to pak nemohl vrátit. No, to už pak neumotáš. Tak to chce mít citovečku prostě. Pak už, no jak to ubereš, tak se točíš furt. A valač je bebista, jako jo? Jako jak, jako surfač. Proč? No to nechám, tak nevadí. Tak je to, malá, červený. Máme něco natočený. Anicek, třínoha, saň, saň, oblačka, kružáček, ten to je krásný, ten to by si měl natrénovat možná. Ale tam jeď rovno a tady ho motat. A i ten asfalt je tady čistý. Už se jednou v noci tady. To chytí do nohy trošku, víš? No jasně. To souhra. No jo, tady s tou trojkou 220 koňovou, tady se chtěl jenom trošku otočit, jenom vrga. A už bylo otočené zpátky. Tak no. Ta spojka je taková Jo? na hraně. Ale on říkal, ten Ondra, Sedma říkal, já jsem říkal, že ta spojička ti cuká a tak dál. Je to takový, už se mi to zdálo v té Praze, že to není přesně tak, jak to On má. se ptá, co to dělá? A já říkám, no tak když to povoluje, tak ono to tak jako ťuk. Říkám, ale ptal se v hokejáru a říkal, že zhruba kolem 10 a Ondra říkal, sehnal Michal Lacič. Jako Ondra. No 7, jo? 22. Říkal, to bych sehnal i Lacič. No to mám přes Mechoše, jako No, ale on říkal, teď záleží, jestli tam je keramická, anebo klasická dneska. No jak to nás tahá, to je kurva, a je to slyšené. Říká, toč to! Ta práva je to kurva! Kož, škoda, ani nikdo tady nepřecházel. No, je tam jakási mňauec a spík. No, otočíš aj s tým, od toho roháče, ne ten rozhodný. Ani jak se jmenuje. No ten tam při vlastním služebním pick-upem červený. Martin Hudeček. Nevíš, teda? No ty už nejezdíš k roháčkovi vedle. On říká, ty záleží, jaká dvojka tam, když to vytočím, tu jedničku. Cítím, že tam je prodleváš, než tam skočí prostě, tím, že to vytáhne. Je ztráta. Ne, tak oni si zase říkali, co si, že buď ještě taky to může být to, nebo to. Neříkali ani setrvák, ani lamela, ale ještě něco. Ne, ani synchrony, prostě něco. Já říkám, ty vole, tak to já už zase nevím. Tady tak, tam taky může být keramická. On říká, že ten pětky jsou na to náklivý. No to je úplně, já mám nohu na zemi, víš, jako úplně mám pedál na zemi. To se nedá zkontrolovat, to je na hry. To jsem moc nevíš, jako proti. Tak jo, tomu taky rozumí ten Hudeček. Sedma taky četeš. Spíná prostě na kolsku. Jenom tak jako... On říkal. 40, maximálně 50 tisíc ta spojka na ten věc. Ale jako nepropustuje. Ne, no ale... Smlčo říkal, že to má automaticky dolaďování vůlí. Kam opustím spojku, třeba z prasátku zazdušně někde nebo něco, to znamená to má víc.
Samo si to šťoural. No, prostě samo všechny původ. Tady máme tu pravou. Ale možná vyjde pravá u nás. To ještě neskoušel. Ještě se neskoušel? No Lidí, jo. jako tak. Já vím, no. Nevyjde, červená. No však to je ta montovská. Kaco! Zastavím na fleku. Zaval ručku.